Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlara a vítejte u dalších map od odběratelů. Ahoj, vítej na mé mapě, je pravidla, nepodvádně nic než nedávej si game mode, když budeš u parkouru, jdi postupně, už si hru, hraj na míru milovnou. Je to mám určená pro Fimlara, je to od každého trochu asi málo parkouru, možná mapu postavil Tomulik Smilík, a to je jedno. Jo, ještě je to skoro automatická mapa, aspoň přes command bloky. to to je dobrý. Start. Oh. Přemýšlej. Aha. Správně, správně, správně. Checkpoint. Trochu parkuru. Tady je checkpoint. Aha. Prej trochu by byl teda hodně zvědavý, jestli tohle je trochu parkouru. Tak nevím, jak vypadá hodně parkouru. To bylo docela hodně. Čekaj. Dobře ty. Čeká? Jo, dobrý. Au. Já zemřu, já nechci umřít. Čekat. Zkusíme to takhle. Oh, jo. Aha, hm. Oh, čumím. Já to ty vole. Blbec. Tak. Musím říct, že mě tohle hodně překvapuje. Podruhý. Co se to děje? Umřu. Jinak, oh, Jinak, checkpoint je dobře řešený. Hned mě to portne nahoru. Takže úplná pohoda. Ne, zase, blbec. Já teda, blbec. Ne, jako. Tak. A tady. Ty vole. Haha, větší už být nemůžu. A No jo, jenomže já se bojím, že teď když budu hodně padat a zemřu, tak mě to porte někam úplně No. Počkáme, uvidíme. Neštěstí, docela rychle se to respawnuje. Tak, a tohle už mi celkem ne, všimli jste si? Uff. Výborně, tak už mi to zase nejde. Teď zemřu, ne, a počkám. Tak pojď už, teď už to musím dát. Jednoduchý skok, tohle je mezi prostě. Teda, myslím si, že je to jednoduchý skok. Tak skoků jsme moc neskákali, teda já. Ty vole. Ale to jsem hodně dement, teda. A nebo je to jenom těžší, než se zdá? To nevím. Takže uvidíme moc. Ty vole. Hm. Oh, ještě to pokračuje potom pěkně koukám. Ta. Ty vole, ne, tak tohle funguje zjevně jinak. To musím být určitě nějak... Oh. Přesně tohodle jsem se bál. Přesně jsem se tohodle bál, že se stane. Přesně, ale... Takže game mode. nejde, výborně. Tak, zemřem. Hm. Výborně. Vím, nevypadá tak, ale líp stavit neumím. Jo, jako dropper, aha, výborně, ale... Tady to je začátek nějaký. Tady to je ten parkour. Jo. O. <laughs> Dobrý, jsem tu, jsem tu, je bez čítu. <laughs> Na tohle to, co musíte fakt dávat pozor. <laughs> ne, já nevím, jak tam skočit. Jak tam mám skočit? Já to fakt nevím. To nevím, prostě. Skočit. Oh, oh, byl jsem tam. Tady musím počkat vždycky na ťukance hýlu. Protože jinak bych zemřel, až tady budou padat za zdolu. Ne, já to přeskočil zas. Hmm. Jsem hodně šikovný. A mě nesmím znovu zemřít do prčic. Znovu umírat by byla chyba. A velká. Tak. Teď jsem se netrefil jednoduše. Já bych nechtěl zase zbytečně umřít teda jako, protože... To by bylo jako dost blbý už. Tak rovnou tam dávejte i spawn. Když to máte takhle vysoko teda jako, a což je hustý jako. Ne. Ne, prostě já nevím, jsem dement asi, protože tohle to nemůžu skočit. Přitom to nebude určitě nic těžkého, ale jakože vůbec nic těžkého. Tohle už v životě nedám. To, co jsem udělal předtím. A každopádně je to zajímavá výzva. Mhm. Ne, moc. Taky moc. Ale Někde sem Tak. jsem musím postupně nějak dolů. Jau. Bych se nerad zabil. Tak, ok, máme tady ten náš oblíbený skok, který jsem zase skanil. Ja. Bych au, ani neřekl, že to je tak těžký skok, ale prostě nevím tu techniku, kterou bych na něj evidentně měl a, použít. Takže to je pro mě trochu těžší, ale třeba časem, anebo taky prd, jo. <sík> ne. A stříhat to nebudu, takže mi to nepište pod videa pořád. Vy jste úplně jak navedený. Nechceš to stříhat, ty nás nebaví koukat, jak skáčeš milion let. To máte blbý. Nebudu vám to zjednodušovat. Nic takovýho. Ty vole. ...byste chtěli, co? A Ale tohle už mě nebaví, jako, ale hodně mě tohle nebaví. Tak, už jsme zase tady. Ano, chvíli to trvalo, já si to vyzkouším odsud. Ne. Já prostě nevím, jak to tam mám dát, jako. Ale vůbec. Ale přitom se mi to už dvakrát povedlo. Nebo třikrát možná, abych úplně za sebe nedělal lamu úplnou, ale jenom trochu úplnou. Hmm, bez va. Tak tohle mě fakt nejde. Ne, že by mi jako něco šlo, ale nebo respektive ohledně parkouru, ale počkáme na život. Ne, No prostě nevím, jak to mám skočit. Já vím, že jako na tu stranu, kde není ten žebřík, já se fakt snažím, ale... Shift mi nepomoh, výborně. Tak. Oh! Jsem tu. Aspoň trochu ty vole. Dobrý. Aha, to jsem neměl. Neměl jít tudy. Ale ne. Ty vole, no tak to ne, ale... Doprč. Hmm. Ach jo. Teď jsem naštvaný, protože mi to úplně nevyšlo. Ne, tohle to prostě pff, jde mimo mě. Musím víc nalepit na tu stěnu asi, že jinak nevím už. Jo, musím ještě více nalepit totiž. Ty vole, ale tak tohle už mě ale neba. To jako říkám na rovinu. Já nesem to předtím tady. Chtěl jsem si dát game model ale nakonec jsem si ho stejně nedal, protože stejně budu furt umírat. A už mě to fakt sejruje, ale... Tohle už mě fakt sejruje, já už tohle to nebudu kutit Tak Pomalu Tamhle ten checkpoint blbej Až tamhle dole Tak Lomeno a napíšem si tady Spawn Point Jo Já myslím, že je to dost fér Můžu si to hned vyzkoušet No je, jo, to je lepší. Přitom by tam stačilo napsat jenom, nebo dát další command block. Jenom s tím spawn pointem. Ale to ne, to oni mě zjevně neznají. A navíc, když to uděláte takhle vysoký, co jako co čekáš ty jo. Jako fakt, fakt by mě zajímalo, co si čekal, jako že se bude dít. že neumřu na parkouru, pri... možná trochu parkouru, to je vole, bohu hodinu. Mm. Proč do prčic, proč? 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 Co se děje? Proč, ty vole, ale už, už mi z toho začne za chvíli jebnu a to je, to už mi za chvíli z toho začne jako fakt ty vole, hrabat. Ne. Tohle je tak debilní skok teda, ale fakt ultra jako. To říkám na rovinu, to je fakt ultra blbej skok. Mm. Oh, jo. Ale no, překvapuje mě, že tenhle ten skok celkem dávám teda, to musím jako uznat. Rovno. ty vole. Už mi hrabe. Za chvíli si budu zpívat, asi byste věděli, k čemu jste mě donutili. Ne, prostě, prostě ne, prostě ne, jako pohoda, pohoda prostě to ne. Když zemřu, tak se vlastně úplně prd stane. tohle je úplně dementní. Aha. Neexistuje nějak to nějaký fígl, třeba, nechcete mi to napsat, protože mě by fakt zajímalo, jak tohle to dá třeba na poprvé jako. Protože před něm jsem to skočil, ale trošku jiným stylem. Do prčic. Hmm. Jsem zvědavý na ty další části týdle mapy, jestli budou takovýhle nebo jako jestli jsi si s nima dal větší práci. Parkour je nejjednodušší věc, co kdo může udělat samozřejmě. Uh. Mm -hmm. To jo. Něco mi běží na pozadí a docela mi to díky tomu kouše Minecraft ty vole. Za chvíli mi z toho hrábne, ale nedostane se na jiný mapy, ty, když to budu furt zkoušet. To já nechci, že jo, o tom jsme se taky bavili. Tohle je dementní. Tohle je fakt dementní, říkám to na rovinu. Když už konečně skočím tamto, tak prostě ty jo, se stane tamto. Hmm. Výborně, výborně. Hlavně, že to udělá zvuk, jako když lezu po žebříku. Nepomáhá. Ach jo. Lidičkové, lidičkové, vy jste s tím parkourem teda hodně uchylný. Stejně mi budete furt posílat parkoury, takže ono je to asi jedno. Už, já už nechci, já už fakt nechci. Už nechci skákat tyhle ty, sérii skoků. Protože už je znám a už mi z toho dost i hrabe. <laughs> Chyť se. Dobrý. Mám víc pokusů aspoň. Tak, co tady? Jak tady? Hele, tam neskočím asi. No, to ani náhodou. To ani kdybych chtěl, tak ne. Tak, tohle je v pohodě. A tohle. Uch. No nekecej. Nevím proč, a čekám tady nějakou zradu. Jako fakt solidní zradu, ale... Aha, to nebylo tudy. Ty vole. Ty žebříky? Fuj. Fuj, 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 to říkám na rovinu. To je ultra hnus. Tak. Ha. <těk> tak snad to nějak dopadne. Ty vole. No tak to ne. Já nechci znovu. Ne, odmítám. Odmítám. Říkám to na rovinu. Odmítám zkrátka. Tak, nebudu to znovu skákat. Ne, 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 ne. Ne. Říkejte si, co chcete. Ne. Nebudu to prostě skákat už. Je to hezký, ano, jsem lama parkour, to všichni moc dobře víme, ano, dáváte mi to moc pěkně sežrat. Ale prostě já chci, aby se dostalo i na ostatní mapy a chci přežít úplně v pohodě ve zdraví a nechci z toho mít doživotní trauma. Takže asi, ty, asi tak to řeknu. Já se snažím dolů. Už dolů. Ježiš. Uf. Tohle je hustý. Oh, uh, oh, uh, uh, uh. Jo, dobrý. Nebudu to opakovat. Dokončil si to. Výborně, spam point. Prosím, nevysedej, teď bude dropr. Huh? Něco zkouším, já už nevím, kolika... Jak? Jak? Každopádně hustý, jako. To je hodně zajímavý výtah. Hodně zajímavý výtah. Hustý. Začni si spawn point, nevím jestli bude fungovat, tak když tak si to napiš sám. Dělej když si render distance na tajny. Je to teďka pro změnu dropper. Uh, vždycky musím dojet. A mám si dát tajny. to bude blbý. Ano, to bude hodně blbý. Vím, nevypadá tak, ale líp stavit neumím. No a jako, co bys tady chtěl stavět, když tady nic není? Jo, aha. No, tak to šlo. Pojď asi 30 bloků rovně, můžeš si dát render, kolik jsi měl. A blbnu, tady, jo, video. Mám jsem měl, myslím. A jedno. Tam byl jeden mimoň. Nahoru. Já bych rád. Dobře, do nahoru. Přivolání výtahu nefungovalo. Tak já si tam doletím sám. To ten výtah nebyl, ani koukám. Hm tak game mode. Tak dropr se mi už nechce stavit, tak už bude něco jiného. Běž tudy. Dobře, jdu. Proč tam není minecart, když už to tady má být asi zjevně. Ten. Tak, co to tady máme? Dotáhni bedrock až na konec. Musíš držet shift. Čeká. OK. Huh. Tak to je hodně hustý. Tohle je hodně hustý. To se mně sakra kurník líbí. Ale sakra hodně. Klobouk dolů, klobouk dolů No opravdy. Ok, teďka znova něco ne. Probourej se, jde to. Probudej se. Jde to, nevím jak. Shift držím. opravdu nevím, nevím jak. Musím jako držet? Nevidím způsob, jak to od to. Jak to zničit? Nevím jak. Nevím jak. Zkoušel jsem shift, nic, ani to nejde přitáhnout, ani odstrčit, takže nic. Otázky. To byl asi spawn point, bych si typnul. Kdy byl přidán do hry Melon? Špatně. A co teď jako? To musím prokopat. Dobře. 1.8 beta, 1.8, já fakt nevím jako, takže. Správně, tak a je to, dolů. aha. Šup. Dobrý, udělal jsem to někam mimoň. Tak, dobrý. Co tady? Uh, zde v této místnosti můžeš ničit bloky kromě kvarců. Ahoj si v survivalu začátek, najdi a prokopej se. Uh, my tady zase survive. To tady bude trošku na díl. Dobře, survive jako takový. Tak prostě funguje. Tak jo, takže šup, uděláme si první věcičky. Je tady crafting. máme tady lávu, ale uděláme si to trošku vodní dál S tím, že jdeme štiky, štyky, uděláme si krumpík a to je v podstatě vše, co potřebujeme Můžu začít už odsud třeba kopat Nevím, jak moc hluboko To jde, ale pokud je to třeba 8 bloků, tak se z toho úplně zblázním jako Mm, takže z toho se fakt zblázním. Ne, tak to už, to už, to už celkem ne. Máme 9 koblu, takže si hned upgradenem tady pikexku. Protože doopravdy to nebudu kopat celou dobu tím dřevěným. To mě ani nehne. Tak a musím vykopat tuhle tu část. Abych viděl úplně všechno. Tam bylo uhlík, už si můžeme začít i vyrábět věci. Výborně. Vidím ven, to ti snad nevadí. Tak, výborně, máme železo, můžeme si udělat první železný krumpač. A teď by mě zajímalo, co vlastně tady má být za úkol, jako jak se mám dostat dál, nebo co mám dělat. Nesmím ničit akorát kvart, co vím. A to je v podstatě všechno. Tady máme štěka. Hm. Tak. Dobrá, uděláme si pec. V peci si uděláme úhlí. A uděláme uhlí, no jasně. Si uděláme iron s tím, že musím najít dia, jasně, abych se prokopal dál. Uděláme si schody nahoru, rozhlídneme se tam. Aha, tamhle je voda. Takže to uděláme asi tady v zvedle vedle. Oh. Jo, dobrý. Tak to ještě vyšlo docela dobře. Podvodou to strašně dlouho trvá, takže na to prdím, mám to odsud. Tak, výborně, můžeme odsud zase trošičku kutit ničit. Dobrý, furt to teče blbě. <laughs> Tohle nechali furt stejný, do Tak dobrý, už to teče se taky blbě, ale aspoň se to dá v pohodě by to. Tak. Láva byla uhašena, koukám. Což mě teda nějak moc extra nevadí. Zřejmě stejně nebudem potřebovat. Děkuji, počkej tady ještě něco. Alebo jaký úhlí. Tak super. Uy. Tam už nemusíme nikdy jít, to je velká výhoda. Můžeme tam hodit přesně kobla, ano. Ne, tohle tam můžeme dát. A tak lens. Máme pět ironingotů, což by nám mělo stačit úplně v pohodě na krumpač a na meč. Nevím proč meč, ale chce se mi udělat meč. Super. Nejdřív dokopem teda ten stounovej. I když ono je to jedno. Železa máme dost. Takže tohle bude jenom čistě fakt trvat. Protože to musím celý vykopat. To bude hodně bloků. bude fakt hodně bloků. Držíte jo, než najdu tady diamanty. Uf. Teď je otázka, jestli jsou třeba vůbec jako tady dole, jestli nejsou u toho vodopádu, jo. To je taky otázka. Nevím. <těk> Já čekám, kdy mi se mi tady vyleje ta voda. Ale první dia asi. MOTOVO Oni byli uprostřed. Aha, ale tady jich je docela hodně. Hmm, tam máme diamanty. Tím pádem to pro nás tady končí, protože jsme se měli dostat pryč. A to se nám povedlo. Ještě si vezmu dřevo. Achievement getting wood, to brzo. Tak, tohle to máme. Uděláme si. Hehe, meč. Samozřejmě, jak jinak. A ještě si uděláme pickaxe který jsme to v podstatě dělali. Tak. Dobrý, najkopem. Nebudu to asi nějak řešit. Zde už nic není. Tak, zde už nic není. Dobře. Ehm... Um. Uh -huh. Tady máme neviditelný bludiště, který není udělaný pomocí bariér, všimli jste si. Takže já se přiznám, že ty bariéry moc nemusím. Hej, co je, kde se... Kam? Ne, to je zase po několika málo dílech, kde, aha, dobrý, jsem šel na křivo nejspíš. Tak, tady něco je, taký tlačidlo. Filmlare dokázal si dohrát si mapu, teď si a podívej podívat, jestli do prvná zákon této mapy YouTube, bla, bla, to víš, reklama musí být, tohle tam je, to ach jo. OK, takže máme game mod s tím, že tady byl začátek, ne, nebyl tady je survival. Tohle je co? Jako mě by zajímalo, jak jsem měl jako zničit ten bedrock tady nahoře. To mi moc popravdě nešlo. Zkoušel jsem do něj mlátit se shiftem, tahat, kousat, drbat a vůbec nic nepomohlo. Ten parkour samozřejmě, to je pro mě vždycky past a pastí to už na vždycky zůstane, protože na to já prostě zase takový talent nemám. A tam mi to všichni dost pěkně sežrát. Byl tady jeden checkpoint, ale to je prostě málo pro mě, já to říkám na rovinu. Ten výtah byl oooodně a já se jdu podívat co je tohle. Tohle mě dost zajímá. Proč to tady je data command fill R? Hmm. Tak. Tomu moc nerozumím. hele. Transport Mechanics, command by IJ Minecraft. Right click sign to get your items. Movable block, moving platform. Ah, destroy. Hm, zničil jsem tě mapu. Máš radost? Máš radost? I když já si osobně myslím, že ono to stejně bude fungovat. Ne, ono to nefunguje, hustý. Dobrý, takže pěkný, dal si s tím hodně práci, protože si tohle musel celý skopírovat, což muselo být fakt drsný a uznávám, že, si, že ti to muselo zabrat strašně moc času a myslím si, že by tohle možná mohlo být pro tuhle epizodu všechno, protože byla to dlouhá mapa, byla pěkná, takže jako já jsem do Obrody nadmíru spokojený, já ti ještě jednou teda moc krát děkuju za mapu, doufám, že se líbila i vám, co jste se na to dívali. A můžete úplně v pohodě mi sem taky sázet svoje mapy, mám jich tam teda hodně a popravdě občas nestihnu všechno tak, jak bych chtěl, takže za to se můžu maximálně jenom omluvit a doufám, že mi pošlete nějaké vaše mapy taky. Pokud chcete, můžete mě sledovat na Facebooku nebo Instagramu, budu jedině rád a zjistíte, co se děje, kde budu třeba a tak dál a tak dál. Ale to už bude pro tuto epizodu teda doopravdy, ale doopravdy všechno. Já vám moc krát děkuji, že jste ji zhlédli, uvidíme se u dalších map od odběratelů, zdraví vás Fimlar a čau čau.